stane, když se spojí skupina akustických youtuberů a navštíví nejedno, ale hned tři nejhorší ubytování? No, vítejte v Ostravě. Momentálně sedíme v Škoda Felicia 97. A jsme tady s Boťou. Čau, Boťo. Spíš bys měl říct, co se ti stalo s autem. Čau. Jasně, proč nesedíme v Ogi Company káře? Dobrá otázka, jsem rád, že se vdáte. Hele, jedem po dálnici, štrádujem si to, jo, pohodička, 129 na tachometru, tak jak se patří. Držím ten volant krásně oběma rukama, poctivě připoutaný. Všechno tak, jak má být. A najednou, kámo, se mi na displeji, nemám displej, jo, prostě na té palubovce starý. Tak se mi, kámo, rozbliká červený světilko a fakt jako bliká. A je to baterka. A já tak jsem začal panikařit, protože já jsem za prvý slepej a za druhý blbej. Baterka se rovnala alternátor a ten vím, že mám v autě už na hovno. Přijeli jsme k Morimu před barák, auto jsme vypli a auto už se nezapne. Popiš cestu od Moriho domů do Plzně. Bylo to náročný. Krev, pop a slzy, jo. Krev, pop a slzy, přesně. Nám se povedlo tu oktávku nastartovat. Tak jako zakašlal nějaký. A přímo před Moriho domem chcípla. Mori to ještě viděl, takže se smál z příjezdové cesty. Vyjeli jsme od Moriho v 8 večer a do Plzně jsme dojeli ve 4 ráno za pomocí odtahové služby. Tady jsou kluci v autě, tady je ovečka, že jo, rozmrdaná. Byl tam doplatek asi 2,5 tisíce korun. A nový Altíku mechanika stál 6 tisíc. Takže doslova jenom cesta Mori a Plzeň nás stála 10 tisíc korun. Mně konkrétně. Kurva. Prosím, sapněte Hero. Auto je kaput. To je ale prostě furt něco s těma autama. Jak není to tak dávno, co jsem frajerovi rozbíjel, kámo, sklo teleskopákem. Takže mám svolení. Neuvěřitelný. Já nebudu krást auto, jsem se rozhodl. Nikdy, já bych v tom byl špatný. Co řešíme? Mám kutilskou krabičku. Jsme tam. Teleskopák mi teď docela chybí. Mají ho momentálně Němci na hranicích, kámo. Stalo se toho dost? O Němcích, který mě na hranicích svlíkli do naha, zabavili mi teleskopák a rozdali mi takových pokut, až jsem z toho zčernal. To je příběh zase na někdy jindy. Ahoj. Čau. A ještě je tady, já nevím, jak ho představit. Alkoholový baron, prosím. Jsi někde tam venku, pivní barone. Čau. Kluci, kam jedem? Do Brna. Kámo, do Brna. Kámo, ještě ústí, kámo. Kámo, do Brna nejedu. Jedeme do jediného města v Česku, kde vás i za bílýho dne můžou okrást a pobodat. Jedeme do Ostravy, přátelé. No, ještě jsme zapomněli na most. Jo. Já vám teďka nastíním plán cesty, jo. Byli jsme z Plzně, dojeli jsme kousek k Praze a teďka jedeme směr Žďár nad Sázavou, kde se chceme zastavit v takovým hodně kouzelným místě. Objevil jsem tohle místo na Twitteru. Mělo by to být jako jedno z nejlevnějších míst v Česku. A jelikož jsem potřeboval nějaký jedlíky sebou, tak je tu Mori. Jestli vidíte, že mám silhlý vlasy jako kokot, tak je to proto, že mám zánět středního ucha, se kterým ještě aktivně bojuju. A to ti spadnou vlasy, vole, když máš zánět. Prostě řekni, že nestihnu vysprchovat, ty pravce skurvený. Kámo, ty se mnou těšíš na ostravskou sprchu. Ostravská sprcha, to bude prostě čistý plyn, ne, kámo. Cílová destinace dneška, pro dnešek, je Ostrava. A tam se chystáme přespat v nejhůř hodnoceném hotelu na Ostravsku. Jako actually, scoutnul jsem celou tu oblast a jdeme prostě do toho nejhoršího z nejhorších. Ale má to twist. Ne? Není to jenom jedno místo? A. Jsou tam tři místa, Mori. Čuráku, tebe pošlám do toho nejhoršího. Mori, co nás přivádí do Ostravy? Dobrý jídlo a krásné ženy. Kluci, víte, co se říká? Co je nejlepší věc, co můžeš udělat v Ostravě? Nic. Odjet. Vybrali jsme teda na dnešní večer hned tři ubytování. Stejně tak jak... Ale vy jste fakt, vole, děti, vole, nevymrdaný, vole. Kluci se nadechli jednou ostravského vzduchu a od té doby jsou nějaký divný. Ježišmarja, my už jsme tady. Ubytování. Od teďka spouštíme režim inkognito, nacházíme se na prvním ubytování ubytovna Karin. Kámo. Hele, Botman, Lipo, kámo, mají tady i pro Moriho post. Mrdáme na ten MBL house, ty vole. Ogi Company si udělá wellness výlet pěti hvězdě a kluky pošlem sem. Ale tady to není jen tak, vole, tady nás jako můžou zbít, vole. Kámo, prosím tě. Tohle je můj hůd, brácho. Jo? 2,5 hvězdičky z 5. Je tam málo recenzí, jich jenom 25. Jsme šli podle fotek. A Jay Samedy píše, no good, habibi. To je posraný? Já nevím. Ty debile, vrať se zpátky. Kámo, to si myslíš, že to je od cigaret? Že tam ty lidi tak moc myslíš, kouří? Že prostě frajer spí? Takhle leží a... A vždycky tam čípne o tu zeď a nechrápá. Hele, jako upřímně, mě to stačí, já bych jel hned. Jedem. Kam tak rozpadnej záchod. No tak ho opravíme. Jdeme dovnitř. Dobrý večer.
My tady máme rezervaci na jméno Šlosar. Ale dvě osoby. Jo, to jsou jenom kamarádi, my se jenom jdeme podívat. Já nemůžu pustit všechny, to ani náhodou. Jenom vy, co budete tady spát, můžete jít dovnitř. Opravdu. Zatok nám na Heroes, to zvaný. Opravdu, ale opravdu úplně všichni. No pojď sem blíž s tou kamerou, nestýď se. To je asi v pohodě, kámo. Ne, já jsem, pojď sem s tou kamerou. Co můžou lidi čekat na našem Hero? Vystřežení a nepovedený záběry ze všech videí, jak tady z toho, tak z toho předtím. Na herohero.co/ je už teďka najdete vystřižený, nepovedený a necenzurovaný záběry nejenom z tohohle videa a první z toho prostě tvýho videa. Prostě berou piko, kámo, zasní to světlo, kámo, ty debily, nebo nás tady pobudají tou jehlou. Nech to rozsvícený, chci content. Ale i ze všech ostatních, co vyšli v posledních měsících, jak už moc dobře víte. Zároveň bych chtěl poděkovat úplně všem z vás, co už si Hero Hero předplatili, jste neuvěřitelný. Petkol skoro umřel, ještě žije, na jeho léčbu použijeme vaše příspěvky z Hero Hero, takže vám moc krát děkujeme za podporu. Posledním lákadlem, který stojí za zmínku, je, že jsme tam teďka nahráli video, který nikdo nikdy ještě neviděl a který mělo původně mířit na hlavní channel. Já to s holkama umím, to je jasný, ale dneska jsme si řekli, že to dáme do testu. Zpátky na ubytko. My budeme čekat autě, kluci, jo? Jo. Jasně. Je to ubytovní. Jasně, v pohodě. Počítáme s tím. Tady je ten pokoj renovovaný, takže to nevím. Rozumím. Jiný jo? Než ostatní pokoj. V pořádku, tak renovovaný je dobrý, že jo? My si tady ten pokoj zaplatíme, samozřejmě. Podíváme se, jak to tady vypadá. První pocity jsou takový, že jsme prošli kolem lidí. Předpokládám Ukrajinců. Co mě zaujalo bylo, že co nás tady prováděla paní z recepce, tak se ptala těch lidí, co tam postávali. A vy vůbec nepracujete? Takže je to prostě ubytovna, no. Tak to prostě vypadá. Každopádně první pocity spokoje v pohodě, překvapivě. Nazdar. Tak co, kluci? Kámo, my jsme byli jako fakt šťastní, že jsme šli pryč. Paní má moji občanku, takže se vracíme. Paní bude v pohodě, paní bude milá, kámo. Ale ty lidi... občanku. Kámo, jo, tak snad jí nedostříhala. Petkole, co ty pocity? No kámo, jsem si jistý, že mě okradou. Tak myslím, že dneska nejdeme. Ale no právě, že možná, že tady dneska přespíme spolu. Ne, bohužel nemůžu. No a jak to, že ty máš omluvenku na dnešek? Mám to, mě smrví varle. Jdem zpátky dovnitř a jdem to očíhnout. Kluci, popatrně ty. V pohodě, já jsem 10 let dělal taijitsu. Jestliže je ten pokoj renovovaný, tak to má docela potenciál na to, aby to nebylo úplně na hovno. Jak je to vůbec, kámo, s koupelnou a s takýma věcma, to je společný všechno. Já si myslím, že to byl jenom jedno pokojáč. Všechno zjistíme, dneska večer se rozhodne, kdo kde bude spát na jakým z těchto třech ubytování. Takže koukejte až do konce videa. No. Tak jsem tady. Jo, ještě od toho pána potřebuji občanku. Jo, určitě. V autě. Ostravo. To bude v pohodě, určitě. Kameraman nikdy neumírá. Jo, to bude kolega. Paní říkala, víš, že jsou přísný, že tady byla cizinecká policie, takže ty občanky, že to berou vážně prostě teďka. Takže fakt jako neúnosný smrad cigaret, je to jako fakt brutál. Hele, sociálka. Jo. Rozlídněte se, přátelé, jo? Tohle mi hodně připomíná tu Prahu. To je v pohodě, kámo. Přesto jsem byl horší, kámo. Mě zní v hlavě Jaromír Nohavica. Ostravo, město mezi městy, horské moje štěstí. Je tady pár věcí, které je nutno udržet na paměti, jo. Celá tady ta noc pro dvě osoby stála, kámo, 830. Nejsme vůbec daleko od centra. Paní říkala, že my jsme dostali hezčí pokoj, protože v objednávkovém systému viděla, že jsme zdaleka. Budu citovat, já se bojím, že tady každou chvíli někdo přepadne. Ale paní řekla, že pro sociálně slabší a pro nějaký takový, ty víš co, místňáky, co přijedou jenom tak na noc, takže těm dávají prostě horší pokoje, které jsou dle jejich slov v katastrofálním stavu, protože to nemá cenu zachraňovat. My bychom tady vlastně měli mít teďka úplný království, když se podíváme, hele, je to zase starší pokoj, jako takový nesmrdí, chodba smrdí neskutečně, protože se tady na chodbě kouří, ale pokoj je docela v pohodě, je to tvrdší, ale dokážu si představit na tom spát. Co se týče povlečení, je to kam fresh, je to v pohodě. Jo, to je nějaká stará pohovka. Hele, za ty prachy. Součástí je teda i zamykatelná skříň, to je pecka, sem zavřeme Moriho. Jestli vás to už tady bude srát, tak se tady můžete hangnout. Co se týče výhledu, ukáž, pojďme se podívat na výhled. No. Vidím dvě prasátka. Jak je to tady s tou koupelnou teda? Tady není. Takže společný prostory. Petře. Tady teďka někdo sere. Já cítím jeho hovna. Tady někdo sere za těma dveřma.
Jo. Přilepil jsem se taky na chcanky na zemi, no. Voda teče. Mám to otevřít. Kam? Jak jsem vylekal sám sebe. Jdem do hajzlu, pojď. Jdem do hajzlu. Tak tohle je crazy, kam? Ty vole, tady sušit svoje posraný bedsheets. Já když si poseru, tak to pak ani nemaju. Přesouváme se teďka na druhý ubytování. A abych zhodnotil to první, moment, kdy opustíš ten pokoj, tak jde prostě o holej život, jo? Naprosto bez kompromisu. Na pokoji docela v pohodě. Abych to rejtnul, tak já bych tomuhle ubytku reálně dal takový 4 body z 10. Tak. Ale paní moc milá, paní na recepci, jo, jako spolupracovala. No vás, jo, protože jste kreténi, vole. 6 minut do další destinace, chlapi. Pánové, mám pro vás dobrou zprávu, protože na další destinaci máme rezervovaných 5 míst. Jupí! Teď jsem viděl tu typku, jak vzala jehlu a zarazila si ji do žíly, přísahám. Jo? Já jsem říkal sice, že chci jako prdel a že chci content, ale já jsem to nemyslel takhle doslovně. Mori, 2,8 ze 213 recenzí. Větší feťácké doupě nenaleznete, pokud je div nežili svým životem, koupelna a záchod ani nemluvit, v životě už nechci tohle zažít. Jedno z nejhorších ubytování, na akých som v životě spala. Chodby jsou špinavé a páchnou cigaretami a pivom. Izba je poměrně velká, ale nie je příliš čistá. V rohoch pavučiny radiátor hrdzavý, zo stěnca odlupuje vlhká omětka. Postele vrzgajů, jedna byla dost preležená. Steny jsou tak tenké, že všetko počujete, jako kdybyste bývali priamo so sousedmi. Já som mala štěstí na bandu opitých Francouzů, čo sa do noci nalaz bavili sledováním videí. Nejlepšou událostí pobytu byl odchod. Už nikdy neobjednám hotel na slepo. Bugli jsme si v Ostravě hotel pod mostem, z jehož názvu už mě mohlo napadnout, že je něco špatně. Když jsme vystoupili z tramvaje a šli k hotelu, bylo mi jasné, že tu něco nehraje. Výloha jak do bordelu, recepce nabízela kde jaký tvrdý alkohol, asi aby člověk vůbec na pokoji usnul, a všude byla ponurá atmosféra. Je m'appelle super spal, smovis, avis dex clients, a mon avis set entre mérité entre. Pro rodiny s dětmi je to zcela nevhodné, ale každému podle ochoty a zvyku. Pozor, v okolí rádi vykrádají auta, nám se to stalo. 3 hvězdičky. Oni ti vykradou auto a ty řekneš, jo, tak to pochvala za milou obsluhu, piváky měli na recepci. No, tak tohle je ubytovna pod mostem. Pustíme to už, nebo? Jo, to je tady, Nedělám si z vás prdel. Těmahle uličkama já projíždím v GTA 5. Tady přesně takhle máme vždycky tu víc zase pod mostem. GTA 5, kámo, otočíš kolečky, máš u sebe raketomet. Otoč si do kamery a otoč kolečkem. No, já ti udělám stety, já ti dám raketomet. Ty píčo, dobrý, kámo. Ale mě jde, kámo. Ty jsi hroznej pražák, Lipo. Kluci, to chce klid, vole. Tak já se jdu zeptat místních, jo? Ne, tady. Kámo, ser na to. Ubytovna pod mostem, jestli víte, kde. Tady za rohem. Díky. Jo. Je to děsivý? Masakr. Díky, mějte se. Byli hodně překvapený z toho, že do toho jdeme dobrovolně. A řekli, že jednu noc asi dáte. Všimli jste si, kolik tady jezdí fízlu? Tady každých 5 vteřin projede policijní auto. Čum, raz, dva, tři, další jede. Vidíš? No, to říkám. Ale tyhle jsou undercover. Tak tam nejdu. Hele, jakoby... Zvládnu hodně, ale tohle nedám. Jako tohle je fakt hodně strašidelný. Vy jste hrozný kunde. Dobrý večer, občanky, kusy. Čum na něj. To je to tak. Prodávají kartáčky za 40 Kč. Děkujeme. Díky. Já si myslím, že to je tady. Ne, baník Ostrava. To je baník. Kamo, to je baník, ty vole. Hele, můžeš ještě? Už jsme ušli asi 8 schodů. Kamo, já jsem náhodou zdatnej. Kamo, 50. Ne, statnej. V minulém videu, hele, ve Žďáru nevím, co ti paní řekla, ty vole. Říkám. Taky bys byl tak pěkný, jako oni, kdybys trochu zhubil. Kamu, já už jsem to pochopil, my máme apartmá u střechy, máme podkrovní ubytování. Laskavě začněte dodržovat jednoduchá pravidla, noční klid. Ale ticho, tady bydlej lidi. Jako jediný pokoj, tady máme dveře, které jsou prosklený, kamu, aby na nás mohl kdokoliv koukat. Což je fancy. Kamu, zavři chubu. Kamu, kdyby tady někdo stál s puškou, tak ty, jo? A myslíš, že to bude vevnitř lepší? Víš, prosím tě. Kamu, fancy. Ty, kamu, je plato. Tak to ne, to ne. No, pánové, tohle, kámo, máme i telku. Tak jo, zabírám si tuhle, tady ta vypadá nejméně odhoven. Ty vole, dobrý. No, udělejte si pohodlí. Tady se někdo pochcel, nebo možná umřel. Proč jsou tady, kámo, nějaký tekutiny na té zdi? Tady bylo 10 vteřin vypnutá kamera, my jsme zjistili, že můžem tady udělat rave. Jestli paní po dnešku nebude padat omítka na hlavu, tak to je špatná party. Pojď. 3, 2, 1. Kámo! Vy to neberete vůbec seriózně. Pojďme si říct benefity. Dobře, toho řekni mi, co tady je benefit. Máme telku.
plazmovka, hele, funglovka, tohle je tak ročník 93. Já jsem neskončil u benefitů, tohle není konec. Mm-hmm. Další věc, co nabídí tohle ubytování, je lednička. Mm-hmm, funguje. Ty bych ho neblbý. Udělej si tady pohodlí. Ne, ani náhodou. Kámo, ať si lidi říkají, že jsem Pražák nebo nejsem. Žiju na Vysočině, ty vole, spal jsem v lesích, vole, ale radši budu spát v lese než tomhle. Já jsem tam na ty matrace, co jsou jakože to. Úplně, na čisto. Já myslím, ty pičo, hovno, fakt že jo. Tady jsou normálně kam stejny. Hele, takže moje postel, kterou jsem si zabral. Čum, pojď sem, čum. No mě vidíš, jak je to špinavý, co vidíš. Kámo, tady je pidík něčí, vidíš to, takhle. To je něčí polívka, vole, to je rajská, to já poznám. Tak kámo, tady není nic dobrýho. Ještě jsme neskončili, ještě jste neviděli kuchyň a sprchy. Dobře, když už jsme u těch benefitů, jsou tady záclony. Hele, kluci, já se omlouvám, hele, já jdu do města radši a budu spát, kámo, na tom, na chodníku. Kámo, to je actually Nová Karolína, děláš si prdel. No, to je Nová Karolína. Kámo, my bydlíme u Nový Karolíny, víš, jak je to luxusní destinace. Kámo, píčů. Viděli jste zatím jenom pokoj. Od každého z vás jenom chci slyšet 1 až 10. 1. 0,5. Já bych tomu dal 9, kámo. Tohle je fakt pohodě. Tohle je fakt pohodě. Skurvenej, vole, kokot, vole, z Plzně, vole. Uběž taky do prdele s tou kamenou, vole, všichni hovada. Zasraný, vole. Nacházíme se v kuchynce ve společenských prostorech. Mori, pojď sem. Ne. Posaď se na ten ne, stůl. Ne, neposadím, ne. Tak, tady někdo vařil hovno s mákem? To si děláš, kozy. Já už odsaď se vypadnu, co nejde. Mori je z tohohle místa fakt neklidný, až mi to překvěl. Že jo, on je z tohohle hodně v prdle. Já jsem si myslel, že to jenom hraje na kameru, ale on chce fakt pryč, podívej se na ně. Přesně, ona se vypne kamera, Mori. Kam? Kam už jedem, už fakt jedem. Pojď sem, poslední místnost, je to na tobě, já vidím, jak se těšíš. Tam najdu mrtvou, není tam nikdo, ne? Kam, co tam na tom je? Tam někdo pochcál? No, to neřeš, to už je zaschlý. Tak pojď, pohodě, ty vole, tady se jdem, pojď, jdem do sprchy. Tak tam běž, tam se jde. Ok, to je fakt nechutný, kámo, kdo by se tady měl, to je ty to necítíš? Ne. Říkám, ty jsi takový čurák. Mě doma to jako doma. Dobře, teďka počkej, Petko, teď reálně otázka na tebe. Jsou všichni takový cimprlí, nebo jsem jenom prostě skurvený prase? Půl na půl. Protože čum na ty znechucený výrazy. Vím, že jsem slíbil 3 ubytování, snažil jsem se dovolat na to třetí. Díky bohu. Kluci si oddechli na třetím ubytování, už mi nezvedají telefon. Kamera, tohle je normálně samotka pro Moriho. Má tady prezidentský křeslo, dvoupatrovej botník, skříň s kytkou, která pravděpodobně má stejný ročník narození jako Moriho baby. On celkově ten pokoj vypadá jako ročník Moriho baby. Hele, sem budeš chodit na snídaně. Tohle to bylo pro ně to nejhorší ubytování, co jsme měli teda řízený. A dneska tady obě stráví noc. No, a vy ne? Ne. Kamu, je tam 5, já jsem to vzal pro nás pro všechny, ale... No, to je tvůj problém. Kámo, nebudu ležet na prostě, ale kde je kámo mrtka. Nebudu. Kdyby byla moje dobře, tak se jí ležu. Takže jaký je program teďka? Když jsme viděli tohle všechno. Teď jdeme chlastat. No a tak jsme šli kalit. Tak jsem jediný, kdo tady tancuje, vole. Viděl jsi se? Jo, viděl jsi ty sebe? No. Viděl, a dobrý, ne? No, úžasný, viděl jsi se, jak tančíš. Oba. Kámo, viděl jsi se ty v tom videu? Kámo, já jsem byl dobrý, já jsem to točil. Kámo, ty, co jsi tam předváděl? Hodin a 12 minut ráno, lidi jedou teďka do práce, my jsme skončili, Mori a zbytek jeli na hotel, námi jedeme taky na hotel, ale my nejsme kundy, takže my se jdeme ubytovat na to první ubytování, které jsme vám ukázali, jdeme tam, rád bych řekl, že tam strávíme noc, ale my se tam jdeme jenom na třeba 3 hodiny lehnout a jdeme zase zpátky domů, takže Petkul už spí. Dobrou, Petkule. Čau. Tak jsme se právě vzbudili. No dobrý, tak jo. Tak čau. Ale jedno ti nechám, vole. Jsem rád, že ses ostříhal. Musel jsem. Kam jdeš, Honzo, kam jdeš? Kamo,
chrápe, má všechnu naši techniku v autě. No a zbylej čas jsme využili na objevování krásy Ostravy. No, ty jsi řekl, že se potřebuješ projít, aby si vystřízlivěl. Ne, Právě jsme se shodli, že celá Ostrava smrdí jako týden nemytý péro. Je úplně neuvěřitelný. Tohle byla naše ostravská zkušenost. Před chvílí jsem se vysmrkal, kapesník byl úplně černý. Už to mám úplně plný kecky, ty vole. Už se fakt těším domů. Kluky jsme prostě nenašli. Ty vole, tady jsou. Nazdar, kluci. Kdo vyhrává? Co? Co? No, tak my jedem. Co třeba jako součást merče prodávat prostě kousek bučku z našich pupků, kámo.